Já jsem někdo padal na bana, já jsem bojím valit lutý ten trezor vyjebane. Jako dosáhl, když se dostal ke, do mojí hry, tak dostal stream snap, ale když se dostal do mojí hry, tak to. V podstatě stream se nebojíš. Prosím. Nice, ty piče. Aha, nějaký nula náboj, ale... Spotřebuji nějak zhoupnout. Zhoupni se nějak. Já se tam prostě nezhoupnu. Počkej, proč nejde pušádej nahoru prostřed fightu? Kamo! Ty vyjebaná sračko, kámo! Ježišmarja, rukavice vypíčený. Nefunguje, kurva. Hazdar. Pojeb se. Nulo. Co děláš? No, snažím se mu zhoupnout do držky, vole, ale prostě nejde. Všicko se dojebalo, nešlo to. Proč jsi tak toxic? Já vím, nešpíču. Viděl jsem Spider-Mana, to je banger jako to. Aha, já tam mám postavený story, já jsem pičus. Haló? Přesně tak, nedrž to v sobě. To se jako vážně někdo zeptal, proč nejsem na mineru. No snad nehrou Minecraft, kurva. Vlastně speedrunu pro 200 lidí, tak to fakt nechápu, proč tam nejsem, no. No, to čoknu. Co? Kolik mi dal? Ne, to je fakt je down season. No, nice. Načil skrz kounu, skrz podlahu, však co? Halo? Dobrý, super, to můžeš přestat? Game over. Co dala? Tu.
zabaď do hovan. Nevracej se ale do piče, když jsou takhle jak troskavé, mano. Zkus se vrátit, ty kondo, ti říkám. Takže já jsem nula. Kam říkám ti, nevracej se, co na tom nechápeš, ty lůzře vyjebanej. Tak se prostě budeš vracet, jo? Tak jak chceš, no. Pojeb se, retarde, zasranej. Jako ten týpek si myslí, že ho neslyším, nebo co dělá, jako. Face Gregor. Zajímavý. Třeba blízko to. Ne, mně přijde, že bez tak nervů to nejde. Že vždycky hře, kdy mám největší nervy a nejvíc piču, tak tu většinou vyhraju, leď mě přijde. Tak tomu říkám fucking destroy. Ojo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 j
Gregor sa dosral. Kalta bol. Pičusek. Tam je týpek. Co dělá, byl fighting nebo? Okay. Jo, chill, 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 hej, hej, hej! Jo, chill. To je kokot. Jako dopedoval smokingu. Já ho potřebuji zabít nějak za kokem, kdo přijde, kámo. Jako... Ty fighty musí být prostě rychlý. Tak vždycky přijde třetí píču zvolá a už je to hlavné. Jako dobrý loot. No spíš nejlepší, že jo? Ukážeš ads. Co jako ads? KDSko? Co tam děje, tam někdo cítnul, nebo? Tam je loot, jako. Počkáme, se sama někdo vyjde. Tam někdo fajtí, ano, jestli tam asi ještě je, nebo není už. Abs? O! Je tam někdo píčo, nebo ne? Jo, je? Byl tam pičusek. Kam lennul? Tady? Ahaha. Jebe ti. Tak mohl trefit piča. To je nejlepší hráč. Jako to je nejlepší hráč, no. Už to byla moje zeď. Pičo, ale skáč! O oh, můj bože, easy. Free. Co dám, ok, potřebuji vzít ty bigy, ale... 70? Co? Potřebuji vzít ty big shieldy. Tady v tom fightu byly, ne? Ha! Yeah, sorry. Oh,
co mi dal, co mi dal? To co mi dal? Hlavně, že máš Niku boost. Prosím, nenahlašuj mě, prosím. Okej. Okay. Píčo, jsem týpek se ustřel a má mě zajebal, ty kokot. Podkopal to někdo? Tady je někdo. Musíš jít do zóny, Kingu. Proč bys loupedoval ty tupče? Ježiš, to je dement. Jsi pomohl, no docela. Kolik zbývá? Tři lidi, jo? Jouči, jej, man. A konec ten týpek je decent, jako je vyjebaný dřevěný bejce, takže by měl být ožralej. Jakmile zabil tam toho týpka, jsem vyhrál podle mě celou hru. Že jak vyskočím pavučin, tak mě vybíjí moje kurva. Nice, teď by se mohl healovat, ne? Nebo jedeme? Tam má splashe, pičus. Okay. No vidíš. Tuhle hru se mě nervuje jako kot. Pořád jsem pičoval a prostě to vyhraju. To je tak docela vždycky. Vždycky jak mám nějakou hru nervuje jako kot, tak to vždycky vyhraju prostě. To je můj motor, co mě žene dopředu prostě. Aaaa! Tak se ti budu věnovat, týpku. Ne! Proč se nemohl umřít na fall? Okej, už jdu k tebe, Kingu. Kde jsi? Tam je, vole. Čo, jaký slide jsem zajebal? GG, potom skill.